Takže dobré ráno, aktuálně je nějakých 6.30, já se tady dobalím, vezmu si helmu, nachystám si všechny ostatní věci, na babetu už jsem ty věci dal, tohle je vlastně všechno, co si beru, nic víc nepotřebuju, tak nějak, tady mám náhradní díly a tady mám nějakých nepromok a takový pičovinky, kdybych náhodou potřeboval něco tam dát. A vyrážím směr Považská Bystrica, respektive teďka vyrážím na Molku, kde mám sraz s jedním borcem, který se mi ozval přes kanál, že by jel se mnou, je na fichtlovi, prej to upravený fichtl, že mu to vali 70, má tam papér takový, tak uvidíme, třeba se nám pojede spolu dobře. Už jsem to zrušil. Jo, dobrý. Už to mám. Jo, jo. Máme za sebou cca 70 km. Cesta zatím probíhá v pohodě až na to, že tady u Valmezu jo, prostě je mlha. Není to úplně ideální pro jezdce, ale pro stroje to je zase ideální, bych řekl celkem tady tohle počasí. Potkali jsme jedny policajty. Borec před náma najednou prudce zastavil, nebo před náma, pár aut před náma prostě zastavil. Říkám, co dělá, proč zastavuje. A tam policajtka vylezla z poza rohu a už ho tam naváděla bokem. A zrovna tady ten borec tam valil chvilku předtím 65. Říkám, no, kdyby jsme byli... musel kročit, to zatáčte, ty vole. Kdyby jsme tam byli o trochu rychlejc, tak jsme my na řadě. Já... Vidět, jak by vás zastavovali, ty jo. Jste jeli víc, jak máte, jo. Hej. Já vám ukážu techničák, tam je maximálně 60, ne? Nebo kolik je techničák na rychlový? Nevím, jestli jste si šede nebo pade, ale to by se mohl klok, no. Ale nevím, jestli to je psaný v tým, v malým to asi nebude.
Můžeme pak podívat. Nevím, můžeme potom podívat. No v každém případě zatím jsme na to vždycky měli štěstí a i my, co jsme jeli do Tallinnu, jsme měli vždycky štěstí, že těsně před náma někoho ten policajt vzal a nikdy nepřišla řada na nás takhle. Zatím. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat. To už nic, jedem dál, ne? Za nějaký, to jsem chtěl, ale to je moc komplikovaný. Za nějakých 30 km stojíme. Tallinnu, jak jsme jeli, tak tam měli už ten 10% etanol, ne E5, ale E10, benzín. To vás to vůbec nejel, kamaráde, to bylo strašný. Normálně ta babeta, jak slyšíš, jak teďka jede, tak ona stěží jela 50 a ten benzín. A všichni jsme ten benzín, jsme se čekali, až to vyjedeme, aby jsme, a pak od té doby jsme kupovali všichni 98, protože tam stok tam není. Tam třeba jejich verva je 98. Ale to tady na benzíně, ta verva, ta modrá, ta taková, že to je taky 28. Jo. Aha. Takže by to oni dělali... Ten nýrka zapletal, víš? Co? Právě tady ta, že ten modrý, víš? Klasicky beru ten modrý na té benzíně, že? Ten to no, no, no. Jo, ale... Tak, teďka se uvidí. Teď to budeme se proštěrkat. Tak. Do kopců jezdíme vždycky tak, že jedeme, co to jde, a počkáme se nahoře. Jenom aby se nedivil, že já tebe nebudu čekat, jo, nebo že ty jasně. Na mě nebudeš čekat, jeď, prostě dokud ti to jede, jeď. Tak to zase spíš ty budeš. Telefony na sebe máme, když tak, kdybys nějak měl poruchu, volej mi, já mám handsfreečku, já tě uslyším, jo? Aha. Jo? Dobrý, tak jedem. To bude ten kopec, nebo co? No, už asi za chvíli, jo, pár kilometrů a aha. Už to bude začínat.
No. Takže jsme na Slovensku. Jsme nějakých 42 km od cíle. Teďka je tady nějaký trošku zešup. A já jsem mu v kopci trošku ujel kolegovi, tak jsem si zvědavej. Byla tam jedna odbočka, doufám, že jsem trefí teda. Jestli ne, tak tady ještě tu zahánět a bude to zajímavý dej do těch kopců. A nějaká motorka jede, ale toho není. Stojím tady chvilu, jelikož mi to do toho kopce jede pořád 50. Jde s přikrčením, ale jede mi to pořád tak nějak kolem těch 50, 52, 53, 54. A mu to jede do kopce prostě 40 a víc ne, tak asi mám chvilku času, no. Jsem mu do toho kopce trochu ujel. A zase z kopce on může valit 70, no uvidíme, za chvilku podle mě tady bude. No, jinak obyta zatím úplně bez poruchy, bez potíží. A jsem zvědavej. Jestli to bude dneska celý den takhle. Jediná věc, co tam tak pořád ty spojky, já nevím, jestli tam je špatný. Takže ty těžký čely s tím jsou ojetý, nebo o co tam jde. Prostě drží to dvojku a nechce to pustit jedničku. Ale dělá to jenom, až je ten motor zahřátý. Tak já mám pocit, jestli třeba náhodou to nemůže být něco s předlohou, s volnoběžkou, jako kdyby. Jestli tam nemůže být nějaký problém, nevím, těžko říct. Je tam nová, daná zhruba 5000 km. Nevím, těžko říct. Ale asi to budu muset řešit, protože je to fakt nepříjemný. Když si na té babetě chcete někam jezdit, hlavně do kopců, tak je to fakt na hovno. No nic, já na něho počkám. Uvidíme. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Thank you.
ser si. Mám to choď volat tak a tam sedíme s Poťkom na lavičke. Jo, tam někde, jo? No, tuto jsou ty zábeny, tak tam mám. Potom, když jsi rovno na soutěž. Tak už jsme tady na místě, je tady přehlídka parádních strojů. Máme ty 90, pařížský, 555, krosový speciálí, hromada babet, fakt paráda. 228 tady. Super. Tady s kolegou jsme to zvládli. Dojet. Tak tak. Tak tak. Taky natáčím, se to tady všechno oběhnu. Zajímavě. Minimálně 3,4,90. Paráda. Je vidět, že jsou lidé chytěni za srdíčko. Některý jako tuto tento pionieri červený. Nějaká koloběžka asi samodomo. Skutečně na tom vyzuril na té motorky. Je to krásně spravené, strašná sila hodin. A je věčná škoda, že ještě keď my jsme boli mladí, tak toto všetko sa kľudne mohlo robiť aj v strojárňach. Veď keď to někdo dokáže v amatérských podmienkach v dielni si spraviť takú motorku, je věčná škoda, že sa to nedalo aj vtedy v tých podmienkach profesionálnych. No a čo sme tam mali tu predposlednú babetu, tu svietivo oranžovú, tak tam vám môžem povedať pár slov k tomu. To je taký zvláštny projekt tej babety. Stojí za povšimnutie prepletené predné koleso s pionierackou brzdou, aby to teraz skutočne dobre brzdilo. Potom ten 80-kový válec, ktorý tam je, ale čerešnička na torte, keď sa pozrete, je zadná brzda. Ak si to tam pozriete, tak zistíte, že je dvojkúšová. Parádna, pekná barva. Čož teda u babety som to jak prežiu nevidel. Kde on tam dal liter nafty a liter benzínu. A pol liter, nie, 3 dcm 20. Ale ide to dvakrát lepšie, počujem, máme to väčší výkon. A do otáček to ešte sranda. Jemu to išlo tak 45, ja som išiel tak za ním 40-45. Jak si to tam namiešal, tak ho skoro nestihol. Bez srandy. To je zajímavý. To je o 200 sedmička. Zapalovanie, ta nafta sa odpaluje sama od seba. Keď sme išli na ten chlad, kouzla čáry. Kouzla čáry, tady ty babety, tyjo. Treba tam do naftu, už to nedolčí. No. Takže tuning rada, dali ti tam naftu. Treba vyskúšať. Myslím, že... No, myslím, že som přišiel tak o 10 let života. Tady. Dáš naftu, tak nemusíš dať jednu latečku. To je vlastne pravda, nafta je masná, že? Tak jedna ku jedné, nafta, benzína, ušetříš za olej. Aj tak som dal olej a vidíš, ako to dýma. Ja to jedna z olej a polku nafty ešte. Jož, keby som to tu naštartoval, tak je to ešte ja. No, ty bys tady všechny vykouřil odsáď. My ma asi potom nenavideli. No, my jsme si zašli na jídlo po té projížce a během té doby se to tady tak celý nějak rozpustilo. Úplně ukončilo, už je tady jenom posledních pár lidí, kteří už taky odjíždějou. Celá akce končí. Takže jsme přijeli tak akorát na tu projížďku jeden zpátky. Jo. A aspoň jsme se projeli. Když nic jinýho, že? Asi tak. A teďka jedeme do Ilavy a z Ilavy pojedeme klasickou cestou domů. Čeká nás plus minus nějakých 170-180 km. Pohodka. Tak sedíme v Ilavě na naší oblíbené pumpě. Že? Pozdrav do videa. A odpočíváme a jedeme dál. Máme to nějakých 135 km přes Přerov, tak uvidíme, jak to dopadne. Ta cesta. Co to máš, ty dole? Filtr. Airbox. Tak, tak. To je celý závodní. Tak podle značky. No jo, letos jsme byli v Tallinnu. Estonsko. Pumpu přijímáš druhou babetu? Prakticky jo.
Tomáš, čau. Nazdar, čau, šťastnou cestu, Tomáš. Vidíme se ještě letos. Nazdar, čau. Taky. To je tento rok, alebo toto leto? Tento rok. Ještě porušíme ten 12 hodinový závod, máš na starosti toho jara prehovoriť. Dobře. Pokusím se. Tak taky, měj se, ahoj. To by šlo ten 12 hodinový, celkom si ma zmotal. To jsem rád. A zase já nikam nepojde. Můžeš fandit. Můžu tam se jít jazdit. Taky můžeš. Dobrý, tak čau. Nevím, kde předchozí video skončilo, ale jsme tady v nějakém kopcu. Babeta mi tam spadla, mi tam dvojka, nechtělo to jet, tak jsme zastavili v půlce kopca, nechali to trochu schládnout. A teďka jdeme dál, tak uvidíme. Bude tady pár pěkných strojů, tak uvidíme, jestli bude dál pokračovat. No. Maximálně mi vytáhneš. No to jsem zvědavej teda.
jsme zpátky v Olomouci. Teď jsme se tady naháněli u Přerova, jsme se tam trošku stíhali. Jakože jede mu to tak o 5 km víc, plus minus. To je právě tím 13 zubým kolcem, že? Tam je 12, tak sice třeba v těch kopcích mě jak mě ujíždí, že? To vždycky nasadíš ten plec, ale... Ale mě tam potom nespadne jednička, je to v prdeli. No, tě trošku limituje. No. To jsou prostě ty spojky, to řazení je zlatý, on si tam zařadí, on si zastaví v půlce kopce, dvanáctky, hodí si tam potom jedničku, podívá se jak projedu, hodí si tam jedničku, rozjede se a jede dál. To já kdybych udělal, tak tu bobetu můžu hodit do škárpy a už v životě nevyjedu ten kopec. No právě. V každém případě dnešek se povedlo, dneska to byl dobrý výlet, nějakých 300, 320 plus minus, i s tou trojičkou, tak nějak to bude 320 km za jeden den. Prdel celkem bolí, už jsem si odvykl od Stalinu. No asi říkám, ale... mě už bolela prdela cestou tam, ale ke konci. No mě už teďka posledních 80 km úplně se modlím, ať mi ta prdela upadne. Dobrý. Pak člověk neví, jak má sedna. V každém případě tohle je konec, doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak tady zanechte like a třeba aj odebírejte, jestli jste nový. Čau. Čau.